Dobrý den, vítejte u dalšího Pražského expresu. Tento Pražský expres bude trochu delší. Možná bude zase rozdělený do dvou dílů, protože nemáme moc kamery. Tak jdeme na to. Jdem si koupit jízdenku na první třídu. A bude to pro mě a pro mého bráchu, který je tady se mnou. A právě se snaží koupit jízdenku na opožděný. Měl bys si už taky založit linka třeba, když už jde 18 let, jezdíš ještě jako za studentský. No, jo. Praha Libeň byl, no, není. Tak, jedeme tímhle ostrovem, nemá 25 minut zpoždění. My jsme tam dali druhá třída. Má to cenu? Ano. Jako když to máte zpoždění, jestli nechceš něčím jiným. Ano, má rozhodně. Chceme místenku, samozřejmě, že ano. Ale musíme, jo, v téhle aplikaci to jako nejde. Tak to... Ne, žádný takový, žádný. 41, 42, pamatuju si to. 41, 42? Místa jsou dobrý. Dobře, tady není se, jo, se do spánku, dobrý. Dobrý, už to jsem selek, takže 41, 42. Beru si 42 třeba. Jo. Jo, kolo zavazadlo nejedeme. Mohli bychom dělat, že ty jsi zavazadlo, a pak bychom ušetřili. Takže nebudeme ukazovat. Ukazovat. Ale chceš to? Jo. Vlastně teďka to bude možná to. Počkej, potřebujeme to koupit odděleně, protože aby jsme tam dali tvůj vůčník. No jo, 60 Kč. A já vymažu tebe. Mně? Jo, a teď kupujeme pro mě. Ale, aha. Kupujeme pro mě místo 42. Na to spánku. Když tak si to nějak přehodíme. 42 potvrdit. Platbě. Dívejte se na moje údaje. Já jsem platební karta. Jo, jeden. Teďka už jsme skoro v Libni. Takže, tak nejdívejte se na můj tak, kartu. Zatím to vypneme, takže se mějte a uvidíme se za chvíli. Tak už jsme v Libni a můj brácha se trošku až na... Jsem trošku se naštval, jo, takže tak to předtím jsme byli na aplikaci Můj vlak, takže teďka to děláme jdeme ještě tady, protože jsem se hodně naštval. Jo, můj brácha se často naštval. Jo, že jsem si trošku zanadával, zprostě už se půjde. Takže se to tak to asi kolébavku, abych se tomu zaspíval. Loduj, 41 nebo 42, něco si vyjde. Já chci tu 42. No, objedáme nejdřív tobě asi. Když to bude třeba fungovat. Počkej, tak to napíšeme teda prostě, jo. Napiš tam 41 42. Jo, a takže ty jako z toho voucheru zaplatíš všechno? Ty zaplatíš... Ne. No tak, právě, tak takže to děláme odděleně. No počkej, teďka platíme to tvoje, já potřebuji však 40, a jaký je, jo, tady, dobrý. Jo, tak jdeme tobě 41, takže 37 do 41. 37. To je vůz. 41. Tak, teď nám funguj. Jak ne? Jo, proč já jsem tady to potřebuji změnit, proč tady si to myslí, že mám to místo. Nesnáším do prdele. Já nechci, vole. Do prdele si mi